Dobrý den. Guten Tag. Vítejte u pořadu Svět kolem nás. Takže dneska jsme si povyrazili do Frýdku, náš slavný zámek. Wir sind in Frýdek. Místek und das ist Schloss. Ja, wir müssen ein paar Minuten schlafen und diese sitzen, in der sie kennen sessen, ausgerechnet. Kecám úplně blbosti, aby to znělo aspoň trošku německy, protože my s sebou máme svoje německé přátelé, ano. Německu z německého Friedlandu. No a já musím ještě připomenout, že nás toho dneska čeká opravdu hodně, ještě si povyrazíme do Ostravy, odkud se vám za chvíli taky přihlásíme. Takže jdeme na to. Jdeme na hrát. A s našimi německými studenty jsme zavítali do proslulé části Dolních Vítkovic, které se jinak nazývají Ostravské Hradčany. Já myslím, že to je příznačný název a my už se opravdu těšíme, co se skrývá pod tunami toho šrotu, pod rzí, trubkama a betonem. Opravdu jsme zvědaví, uvidíme, jestli se tam bude moc natáčet. I tak určitě něco skrytě natočíme pro vás. Jsem zvědavý, co na to řeknou naši němečtí kamarádi. Jestli jim to bude připadat tak atraktivní jako nám. To je opravdu dobře z tohle strany. Jak dlouhá léta se čekalo na tuto rekonstrukci, sami se podívejte, je to úžasné. Vylily se tady miliony, doslova několik desítek milionů, ale stojí to za to, protože tato hala je opravdu krásně zrenovovaná, moderní prvky jsou tady a je to krása. My se za chvíli půjdeme podívat ještě do jedné haly, jmenuje se U6 a tam se podíváme na různé pokusy, různé prostě takové zajímavé věci. Tam se vám snad přihlásíme, tam se bude snad moc točit a uvidíme, jak to vypadá. Tak teď jsme se měli diváci proměnili v božky stavitele, jak vidíte, podívejte všude žluto. My jsme takové včelky máry, ano, a to je z bezpečnostní důvodu samozřejmě a půjdeme se podívat, jak to vlastně tady ve Vítkovicích funguje. Ostré. Zbytek železa. Meteorický prach. Oh. Takže ty magnety, jak jste se začali ukazovat. Jo. Teď se mi to zařeje dál. Jsme ve vysoké peci, že jo? Ano, jsme tady a... Na to, že to bylo 2000 stupňů, tak teď to máme minus 2000 stupňů. Přivěsně až minus 3000. My už se nacházíme v budově U6. Vědecko fantastické. Zastavit. Super. Do kopce běž. Ne.
Vážení cestující, nuťte prosím dočasné zastavení provozu MHD na vyřešení problému pracuje. Co je, pane řidič? Nějak ti to nejede. Podzálčí. Příští zastávka Altinet IPS. Počkej, máš blbou za zastávku, máš. Bacha, tam jede ti tam jezdec, ti jede. Bacha, ať ho nesrazíš. Tak co? Zavřem dveře. Kde máš tu, kde máš řazení? Tady. Ty jo, to máš automat, jo? Další stanice. Tady snívaci, to není, to je Lukáš Michálek, to není ponorka, že jo? To mě slyšet? Pio! Dobrý den! Už se dusím. Vy jste tím skrupem na hlavě. My se nacházíme v ponorce, Lukáš už se mluví, ale. Už se topí, baka! Je to těžké? Tak vážní diváci, pojďte se podívat. Věci vetřel, co se nám tady. Otoč se, otoč se. Za tam. Zamávej, Míšo. Ahoj. Ahoj. No a my jdeme za ním a se podívat nahoru. Ano, tady jsou. Vás vítáme. No běž. Já už jsem tady. Dobrý den, my vás vítám, právě jsme se vyplavili z ponorky. Za chvíli se ale utopíme možná. Můžem? Majster? Můžem? Jo. 3, 4. No co je? No to se nezačíná. No, ne. To je na trošku jiné. Je to tak? Je trošku nervózní. Tak se dejme třešně. Tak svoji. Jo, třešně z trále dáme radši. Co jdeš dát? Jo, třešně zrály, zrovna třešně zrály, svatý třešně zrály, a zlatý vítr bál. A rám horám dáli, těm novým horám dáli, sluncem, který pálí, tou dobou stádo krám. Jo, tak to tady. I feel so lonely and I'm waiting for you, but nothing ever happens.
and I wonder. Tři, čtyři. Den. Co je? No tak jsme bez toho. Tak bez toho. Bez toho? A kapela. Bez toho, jo. Tak tady je akord. Jo. Chytnám tři, čtyři. Kde domov můj, kde domov můj, voda uží, pohlučí, voda umí po skalinách, sadě se jara květ. Zemský raj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Ich und Recht und Freiheit. Für das deutsche Vaterland, danach lasst uns alle streben, brüderlich mit Herz und Hand. Einigkeit und Recht und Freiheit sind des Glückes Unterpfand. Tak a my se naposledy objevujeme na kamerách a loučíme se s váma. Němce na pravě odjeli, my jim přejeme šťastnou cestu. Danke für die schöne Woche und auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.